Okej, okay, takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska tady máme mapu, která se jmenuje Unfair Door. Kdybych to měl přeložit tak jako neférový dveře. Dobře, už jste si tohleto všimli. Tohle ten první level vím, jak mám vyřešit. A vždycky máme projít na druhou stranu. Tady vím, že když to takhle zmizí, tak tohleto vím, první level, ale na další už nevím. Tady to vím, že to prostě jde otevřít. A teď už nevím. OK, teď musím udělat nějakou věc, aby se zase dostal. Otevřít už to asi nepůjde, že jo? Ne. Ono to... No, you. Ono to nějak zasekne, kdyby. No, a takhle jako... Nevím. Co? Door smasher? Ne, co s tím on udělal? Laser? Dobře. Test sa... Mama sabí. Co to je? Dead bash turtle egg. 23? Jako mám tam hodit asi toho, čeho mám 23, protože tady mám všechno, až můj vztah, vůbec všechno. Ne, tady je 14. 23? Hele. OK, můžeme jít. OK, a to bylo vždycky zkoušet otevřít, no já nevím. Co to bylo? Tady vidím. To jako nevidím. Jak to tady to? Tak jako kdybych chytal tu vstup. Dobře. OK. Ježmara. Já jsem se lek, co? Tady prostě tady to začal vypadat kovadliny. A tam dole je nějaká hlava. Dobrý. Tam něco je, tam nějaký bílej blok. Můžu tam mít? OK, dobře, to mi vyneslo nahoru, OK. Ano, tady nějaký blok. To tady nebyl ten blok. To tady nebyl. Co mám dělat? Můžeš mi? Ne, Nico de Proto je autor této mapy. Tady něco je, co to je. Já vůbec nevím. Tady máme jinak ještě Twitter a YouTube jeho. Co tady mám dělat? Co je tohleto? Tady je... Aha! Shulker box a... OK, dobře. TNT. Prosím, ho mám bo... Ty pera kreslnuli? Jo, jde to nám položit pryč. Watch out, join the game. Vypadá to, že... To nefunguje, to TNTčko. Můžeš najít jinou cestu, jak se dostat na druhou stranu? Střelit do toho? To je voda nebo láva? Podle textury to vypadá jako voda, jako modře, ale podle toho koukám jako na ty pixely v tom. To je láva, takže to nějak moc rychle. Nemůžu toho nějak střelit nebo něco s tím udělat? Počkat. Dobře, tam je taky bariéra. Co s tím mám dělat? Počkat. OK. Co to mi bouchlo? A teď právě teďko začalo tímtičko fungovat. Dobře, OK, dobře. Tady je bariéra a tady není na těch tří blocích, OK. Tomuhle tomu jako nějak nevěřím. Tomuhle tomu se mi nechce věřit. Tomu nevěřím.
co mám s tím dělat? Já si myslím, že mě to zabije nebo něco, když te... Ty jsou prostě party klient, tak... Tomu nevěřím, že tam tudy projdu. Ok, dobře, he? A už jo, parkour! Proč se to sakra točí? Ok. To nejde. To já musím nějak jako přeskákat, ne? Jo, ne, to se strašně rychle točí, to nejde. Co mám dělat? Jo, to jde taky prostě na otevřít, já jsem tady hledal, že tady není něco, čím to třeba vypnu a on to jde otevřít. Tam ta čret, nedotýkat se na... Počkat. Rychle. Time's up. Mám ale další level. Já jsem si říkal, že 5, 4, 3, 2, 1, že to asi nebudu stíhat. A já jsem najednou přišel na červenou, tak jsem rychle běžel. A byl tam time's up. Ale to je další level. Počítá se to? Asi jo. Dejme tomu, že jo. Nevím. Tam něco je. No, myslíte, že to mám dělat? OK. Dorgard. Já ho mám se zabít. Nebo mám jít tady. On má klíč, ale nějaký. Ký. Nedolovi ne! On se mi zpátky ten klíč. Takže to mi asi kill. Jo, a musím to dělat, že jo. Celý oznova. Ano. OK, jsem tady znova a já ho asi... Nedolávě ne, hlavně nedolávě, jo. Ale ono tady asi schválně, že jo, ta tady vytekla. On mi ho ale nedal ten klíč. Je to láva. Co mám dělat? Tady se opravdu omlouvám, ale nevím, co mám dělat, takže tady se fakt omlouvám, házím si Game Mod Creative, takhle to přeletím, protože vážně nevím, co jsem měl dělat, jo. A furt to tady jeme. Co tady je? Není, co tady mám dělat? Oni se otevřeli, můžu zasouvat, yes. A trade with me, quick. Aha. A je to chce jít, to chce. Do prčic. Počkat, ty to nejde. Na to nejde kliknout. Myslíte, že to mám nemrát? Yes! Jde to! OK. A, join the game. Víš co? Možná bys si měl najít Valentix 110 hlavu. A otevřu ti dveře. A neptej se mě, jak jsem mohl ztratit hlavu hráče. Teď jdi. OK. Jinak já jsem se ještě díval na takový tutoriál a tohle to tam nemělo být. Tohle by mělo být zastavený. Dejme tomu. Víte co, já to opravím. Jelikož tady tohleto by mělo být. Tohle by, omlouvám se. Ale mělo by to být takhle zastavený. Pamatuju, takže ano, ty to si pamatuju, že takhle to mělo být, takže to se omlouvám strašně moc. Asi to bylo kvůli tomu, že jsem si hodil survival, protože to asi bylo nějaký seklý a nedal mi to ten klíč. Takhle by to teď mělo vypadat, takže jdeme dál.
Jenom jsem to chtěl opravit, protože ta lava tam nemá base správně, tak takhle. Vítej v mém obchodě. Mám tady pro tebe hlavu hráče. A rád ti ji prodám. On chce cash? On chce cash. Co mám dělat? Mám tady... Ne, protože já bych měl mít game mod. Adventure, jasný. No tak co mám dělat? Aha, já mám cash? OK. Tak snad. Mám to. Počkat. Yes. A co, ale je otevřeno, tak. Black block. Já se na to pojedu ten blok a zmizela půlka dveří. Tady to nejde nikam jinak položit. To je prostě black block. Co mám dělat? To nejde sebrat. Bude to? Mně to nejde, ale... já si myslím, že on to jde. Yes! Ale mám takhle dělat nebo nemám? Já doufám, že jo, doufám, že jsem to neudělal špatně. Drop to wolf. Can break. Dirt a bedrock. Careful, the button will TP you. Buď opatrný, tlačítko tě portne, za ty dveře ne. Lopata může ničit obojí, ale dejme tomu, že tohle nejde zničit přece. Yes, říkal jsem si, jestli to bude otočený nebo nebude. A není, ale víc, to prostě nejde zničit, jenom, že tohle to vidíte, že takhle tady nemůžu to ničit, ale a tady to můžu jako takhle ničit, no to je jenom tomu, že can break, no. Já se to posunu do strany. Ne, já jsem, že jsem do něho posunul. Ne, já to teďko nedám. Počkej. To udělalo. Ne, počkat. Měl jsem to udělat, nebo ne? Ne, že jsem to měl... Já jsem to měl už ho přeskočit. OK, takže jsem tady. A dejme tomu... Yes! A dejme tomu, že by to takhle nemělo být. Jumping potion. Levitation potion. Fire resistance potion. Co mám dělat? Já jsem pravá, takže jdu doprava. OK. O! OK. Dobře. A tady je vzvíčte se, kdyby se dalo pomocí Fire Potionu plavat v lávě, to byl taky dobrý update, protože to je strašně pomalý. Au. Here we are, Blair. The last door. OK. No. On říká, že mě to oporná na druhou stranu dveří. Teď říká, že to nechtěl udělat. A no problem, just lomeno kill. Není problém, no píš lomeno kill. Aspoň se na druhý straně. Já jsem chytrý, hahaha. Nico the Pro was banned by an operate. Reason. OK. Co? Co mám tady? Počkej, co mám tady dělat? Tady je prostě... No, jako mám tam nahoru skákat, nebo co mám dělat? Nevím. Víte co, skočím, víte co, protože budu skákat nahoru. Hop. Ne. Hop.
OK, kam teďkon? Asi sem. A sem? Ne, tam ne. Kamhle nemám skočit? A okay, nebo že bych tam neměl skákat? OK, a nebo sem bych měl skočit a tudy. A tudy sem? Dobře, tak jsem. Teď jsou ty dveře. What the fuck? Tak jsem se nedostal. A nebo že bych tudy. Yes, tudy mám skočit sem. Tudy skočit sem. Sem. A tam. A tady já teď se bouchnu o to. A nebo tudy tam. Tudy tam nedá. To skočím. yes. Sem. A sem. Tamhle je páčka. Hlavně je spadnou. A tady jsou vlastně nějaký tady, nějaké titulky. Tady se co píše. Step 33. 37. A to na něco napsaný. End map. Unfair door. By Nico de Pro. Dobře, claim your prize. The prize is locked. Restart the map and find the secret to unlock it. Jako já bych to chtěl, ale nevím. 36. Víte co, já se podívám na tutoriál a restartnu to. V této mapě udělám pokračování, to znamená, že teďkon se jdu podívat, co mám dělat, protože fakt nevím, co mám dělat s těma secretama. Jdu se podívat na YouTube, co mám dělat a ukážu vám to v dalším díle. Takže tohle je první část a já jdu natočit druhou. Takže čus!